Nazdar chalani. Kam jedeme? Do nové živouště? No. Takže zdravím vás lidičky u dnešního vlogu. Dneska máme, co máme vůbec za den? Čtvrtek? Dneska už je čtvrtek. Dobře. Takže dneska máme čtvrtek 3.4. července. Nevím, já si to nepamatuju. To je jedno, prostě něco jakovýho začátek prázdnin, určitě nějaký první týden prázdnin a je čtvrtek a vydali jsme se dneska mým BMW na novou živošť. Byli jsme tam pozváni mým kamarádem a jedeme, prej tam bude nějakou, jedeme. Když si to natočí, tak fakt pojedeme. A jedeme, a co prostě máme, to jedeme. Chci se vystřihnout, to je píčově, ne? Asi jo. Každopádně jsme skoro v Neveklově a za chvilku budeme v té nový živošti, teda doufám, že to bude za chvilku, přesně nevím. A prej tam nějaká živá kapela, že jo? Živá muzika. A beru si sebou druhý foťák velký. A zkusil bych něco natočit s tím a nafotit něco, protože dřív jsem docela hodně fotil. To asi nefunguje, že? Ne, to nefunguje. Dobře. Že jsem dřív docela hodně fotil a teďka už moc jaksi nefotím, nebo jak jsem z toho vypadl. No tak si asi něco zkusíme vyfotit, že? A víš, tak bych to pak hodil do tohohle z toho vlogu. A jinak teď už jsme v Nelkově, náměstí, to je nějaká Benešovská asi. Kam je doprava, jo? Jo. Kam jako vlastně jedeme? Já, no prostě jsi na hlavní. No to vidím, jakože jsem na hlavní, že jo, ale kam mám jít, to už mě si řeje, tady to je už důlný konec, ale já nevím, kam jít dál. Tady je to náměstí. Živo hoště rovině. Je to máš, jo, 10 kiláků. Pojedeme rovně a budeme pěkně volně. To je možný. Ženská, ty. A snad jako tam dobře dojedeme. Kolik tam se je 10, viď, kiláků? Za 10 kiláků jste tam mohli být. Přibližně, jo. Uvidíme. Těšíš se, ženo? No jasné. Víš, koloristi, stěrače. Tady to nefunguje, ale. A jo, to je škoda. To je břevnice. Znáš to tu? Neznám. Aha, to je blbost tady. A už jsme se ztratili. Jsme měli co si zajímat, co aspoň jsme se jich ztratili, protože nevíme co a jak. No. A jedeme. Tady v té hospodě jsme hráli, si pamatuju, tady už jsem byla. Tady znáš, ne? Jak navíkuj ty. Já nevím, to, tady máš parkoviště. Auva. Kde máme? Ty vole, ves tak nás, já jsem už nás viděl. Kde? Nevím. Myslíš? A když už tak toho někam do stínu. Ale není. To
už tady musí být. Ale... Zkus to dolů ještě. No jo, hlavní fotograf. Ale nechte si toho, pane. Co to říkáš, jak se ti to líbí? No je tady krásně. Vzhledem tomu, že tady stejně nebudeme. Ale je tady krásně. A co si bude, mají tu dobrý klobásy. To už mám vyzkoušený. Jo jo. Tak to bude. To ne. Časem. To ne, no. Takže tak, jak rychle jsme přijeli, tak rychle se odjíždíme. No, to ne. Odjíždíme o něco pomalejš. Tak. No. Tak jsme dorazili úspěšně do, já se nemůžu říct, ne? Do kempu. Já jsem převlečenej. Jak se to jmenuje? Kemp. Veřejný tábořiště. Veřejný tábořiště Nová Živohošť. Tak ne kemp, ale veřejný tábořiště Nová Živohošť. Co tady budeme podnikat? Teď půjdeme do vody a pak na akci bude tu živá hudba snad. To bude od kdy? Od 8, to je. Do 12, že jo? No, ale já bych tam šel dřív, abychom si měli tam sednout. To ano. No. Tak teď dáme vodu. Snad nebude ledová. Kolik má, tamhle nevidím. Přesně tamhle jdem. Jo. Docela čurujou tamhle, co? Docela jako, že tam. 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 Tam jdem. Tam. Dreslíčky, já vás tady vítám, máme tady dneska sobotu, včera byl pátek, to jste viděli z té nový živosti. No a dneska jsme v dílně a vrhneme se tady opět na motor z Koráda, ale z toho druhého, co tady mám rozložený, ten rám, ten mám tamhle daný vzadu. Je tady vytrapujena celovlak, to znovu červená barva. A měl jsem tady generálku, jenom výbrus, takže si složím aspoň ten motor, takže jdem na to, nebudu to zdržovat. Takže lidičky, jak jste viděli, tak už jsem tenhle motor složil, takže mám v dílně hotový to, co potřebuju. A pro dnešek je to vlastně úplně všechno. Už je... kolik je? Ježiš. Já se podívám, kolik je hodin. 14.37. Budu 3 hodiny
A já si myslím, že už je pro tohle ten vlog už úplně všechno. Viděli jste nějaký záběry z té nový živohušti. Doufám, že se vám ty záběry budou líbit. Byli jsme tam jenom do večera, pak jsme jeli zase domů. Ještě večera, jestli to už se nic snad nenatáčelo, myslím, natáčela přítelkyně, takže úplně nevím, co tam bude, co tam není. Každopádně zkusím tam přenechávat to natáčení, doufám, že se vám to líbilo. Zkusím to něco hezkýho sestříhat z té jízdy. No a teď pro tohle to video úplně všechno. Tak takový ty keci okolo, lajkujte, odebírujte, sdílejte, mějte se hezky a u další mý tvorby. Ahoj!